Dobrý večer. Dobrý den. Jak se jmenujete? Jmenuji se Michal Horvát, je mi 17 let a pocházím z Plzně. Máte něco společného s Pavlem Horvátem? Nemám nic. A když jste z Plzně, tak jste na něj pyšnej, ne? Nejsem. Nejste, jo? To je fotbalista, já nejsem fotbalista. To je vidět, že jste si nepřines balón fotbalový. Fotbal jste nikdy nehrál? Hrál jsem, už mi to nebaví. Co vás na tom nebaví? Protože člověk běhá za míčem a nic z toho nemá. Jako jak nemá? Podle mě. Ten míč jste si přines teda proč? Já budu dělat freestyle fotbal. A to je lepší než ten fotbal? Z toho jako něco je? Jo. A co? Něco jo. Něco. V Praze se dá vydělat za 2 hodiny 2 až 4 tisíce. Běžte na to. A on jde i do rytmu. Chápu. Má úplně ten míč pod kontrolou. Nás na slávě stačilo. Wow! Pro mě to byl jeden z nejlepších výkonů dneska večer. Ano. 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 4x ano postupujete.